Možná je to trauma z dětství, či jen protekce před bolestí, že nemám lidi rád. Možná jsou to zkušenosti, možná jenom není o co stát. Kde nejsou lidi, kde nezvoní mobil, tam bejt mohu, jak jsem se narodil. Tam nemusím si vůbec na nic hrát. A přesto hledám konverzační flámy, vždy ke konci připadám, že nebylo co stát. Když nenávidím lidi, nedovedu být.